Napadlo tě někdy v angličtině, že mluvíš příliš pomalu? Že z tebe leze jak z chlupatý deky a že ten na druhé straně nebude čekat, než ty se dokážeš vymáčknout? Mně to napadalo celý život. Právě teďka jsme tady společně ve Speaking Clubu. Je 8 večer, je nás tady 72. Povídáme si u stolečku a já jsem před malou chvíli přišel k jednomu stolečku a koukal jsem, jak krásně jde konverzace k jednomu takovému páru. Dva šikovní klučinové. A ten jeden mluvil hodně rychle. A já jsem si říkal, ty jo, rozumí vůbec ten, ta druhá strana? A pak jsem se ho zeptal, proč mluví tak rychle? A on řekl, no já se bojím, že to stejný, co jsem si já celý život myslel, že mluvím příliš pomalu, že na té druhé straně na mě nebude nikdo čekat. A já jsem si říkal, a jo, to jsem měl celý život taky. Ale ve skutečnosti, mě to trvalo 20 let, ve skutečnosti je komunikace, to, že ty s někým mluvíš, tak její účel je, že ty předáš tomu druhému myšlenku. A sám si odpověz, předáš spíš, když budeš mluvit pomaleji, nebo rychle. Přesně tak, pomalej. A proto, pokud máš někdy pocit, že mluvíš pomalu, tak je to dost pravděpodobně ta rychlost, kterou můžeš v pohodě začít mluvit a můžeš v pohodě mluvit celý život. Já jsem na začátku mluvil pomalu, chtěl jsem hrozně mluvit rychle, před 20 lety. Makal jsem 20 let na tom, abych mluvil rychle a lidi mi pak říkali, my ti nerozumíme. Já prostě nevím, co ty říkáš, mluvíš příliš rychle. Takže dneska jsem zase musel snížit tu svoji rychlost, tak aby mě druhá strana rozuměla. Takže pokud máš tenhle ten pocit, tak tvůj úkol je přidat tomu druhému myšlenku, aby on rozuměl. Protože víš, jak se ten na druhé straně bude cítit dobře, když ti bude rozumět. To je vlastně tvůj úkol při komunikaci tohle zajistit. A udělat v tom druhém dobrý pocit, že ty jsi mu řekl něco anglicky a on to chápe. Je to jenom běžná část mezilidské komunikace. Takže pokud někdy máš tenhle ten pocit, je to úplně v pohodě, je to normální a chtěl jsem ti říct, můžeš zůstat klidně na tom, že budeš mluvit opravdu pomalu. Klidně, i když ti přijde mluvím jak šnek, mě nikdo za celý život nikdy neřekl anglicky, když jsem začal mluvit pomaleji, že mluvím pomalu. Ale hodně lidí mi říkal, ty mluvíš rychle, já to prostě nestíhám. Protože je to takový tajemství, poslouchat je mnohem těžší, než mluvit. Proto když mluvíš, mluv pomalu, protože ta druhá strana to potřebuje přechroustat. To je všechno, makej na svoji angličtině a shoot for the stars, myským hvězdám, protože to skutečně můžeš zvládnout. A pokud někdy ti půjdou pocity ohledně rychlosti, jsi na dobré cestě, mluvíš dostatečně rychle, stačí jenom, když dokážeš poskládat větu, dokážeš do ní dát správný slovíčka a vůbec nemusíš si rychlovat. Děj si krásně a brzy na viděnou. Čau.